Společnost Yanfeng vyrábí automobilové díly pro prémiové značky, jako jsou BMW a Mercedes Daimler. Naše společnost je v Žatci od roku 2011 a momentálně zaměstnává 14 zaměstnanců. Za poslední rok tak se rozrostla zhruba o 500 lidí. Výrobní závod je moderní, se strojním zařízením renomovaných německých značek, které jsou na vysoké technické úrovni. Na práci ve společnosti Yanfeng si vážím hlavně toho, že můžu pracovat s nejmodernějšími technologiemi. Každý den je úplně jiný. Je to práce, která člověka udržuje v dynamickém tempu. Yanfeng je nadnárodní společnost, která všem svým zaměstnancům umožňuje profesní a odborní růst. Nejde jenom o mě, ale spoustu mých kolegů. Během několika málo, někteří i během měsíců, udělali docela zajímavou kariéru. Moje kariérní cesta v Yanfengu začala na pozici Facility Supervisor, kde jsem měl na starosti vlastně veškeré budovy a vybavení, co se budov týče. A zhruba po 2 měsících ve společnosti jsem přebral oddělení údržby strojů. Pokud máte ambice, pokud chcete něco dokázat a ukázat sám sobě i svým kolegům, co ve vás je, tak Yanfeng je pro vás ta pravá příležitost. Kromě vysoké odbornosti a technických znalostí, tak hledáme lidi, kteří jsou spolehliví, samostatní a schopní pracovat v kolektivu a podporovat ho. Nabíráme především pozice technicky zaměřené, ať už jsou to pozice přímo ve výrobě, to znamená seřizovač nebo technik údržby, ale i pozice v inženýringu, procesní inženýr, výrobní inženýr, manufacturing inženýr a dále pozice do kvality, logistiky a dalších oddělení. Kromě toho samozřejmě nabíráme také pozice výrobních operátorů, kteří musí být schopni pracovat ve čtyřsměnném provozu nebo případně ve třísměnném provozu. A dále novinkou jsou programy pro absolventy a studenty, které budeme startovat v tomto roce. Věříme, že vás naše nabídka otevřených pozic osloví.